chiar vreau să muște la tatăl și de unul. Ты пичу! Ты краму видел что? Ты кретен! Ты вовремя сбил километру! Aqui. Já se o ní bojím. U všechno. Přijde strčit do tý zrcátka, strčil do tý vole na úplně. Už vás? Ne, tak jsem otočil tý vole na druhou stranu. A to je jen taková šepka, kterou tam prostě obdivuje. Jdem domů.